Blíží se konec školního roku a děti se už nemohou dočkat, co podniknou o prázdninách. Právě z tohoto důvodu často ztrácí pozornost a hrozí jim tak nebezpečí hlavně po cestě do školy a zpět. Pražští strážníci proto dohlížejí na přechodech v blízkosti škol. Tak my toto děláme každým rokem, to znamená jak na začátku školního roku, tak na konci školního roku, což je teď. Je to důležité proto, protože ty děti jsou takový už, řekněme, roztěkaný, už se nesoustředí na to, co vlastně mají chodit do školy a že čekají prázdniny, tak právě proto tento dohled, zvýšený dohled my provádíme jako městská policie. Do této preventivní akce, která probíhá vždy poslední školní týden, je zapojeno na 250 pražských strážníků. Bezmála 250 strážníků bude na území hlavního města Prahy dohlížet na více než 180 přechodů u 251 škol. Tato kontrolní akce je každoroční, je to na začátku a na konci školního roku. V rámci této akce se strážníci zaměří i na nezletilé, kteří rádi oslavují konec školního roku. Víme, že děti oslavují konec školního roku, hlavně ze středních škol, tak pochopitelně provádíme tyto akce, tyto preventivní akce, kdy se kontrolují parky, kde žáci požívají alkoholické nápoje. Právě neskušenost s pitím alkoholu a přecenění vlastních sil vede k tomu, že strážníci jsou svědky častých případů, kdy musí být děti odvezeny na jednotku intenzivní péče. David Vilček, Televize Praha.